Почты. Na výsluní. Příští zastávka. Kalcovna. Zastávka na znamení. Thank you.
Table wants to go. Jeho náměstí. Hradeckého náměstí. Čekáme na odjezd dle jízdního řádu.
Παρόμοια. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Thank you.
Železnice v Řesimi, konečná zastávka, prosíme vystupte. Nemocnice v Řesimi.